Organizace Patron Boxing a jejich 8. turnaj The Ring tady v Plzni. Příjemný dobrý večer, dámy a pánové. Dříve, než přestoupíme na hlavní kartu, dovolte, abychom poděkovali ještě několika partnerům, mezi které patří Autocentrum Pařížská, Trim, Bouchal Reality, BB Cars SRO, Marcus Astory, Atom Gym, Somax, Trhy Plzeň, HLS a Nest Legal. Dámy a pánové, v tuto chvíli už si pojďme představit další duel dnešního večera. Jako první za modrý roh přichází Petr Dočekal. Takže my pomalinku ale jistě přecházíme do hlavní karty dnešního gala večera organizace Patron Boxing, tady od nás v Plzně. A do modrého rohu nám přichází Petr Dočekal. Tak, tenhle zápas bude ve váze do 63,5 kg. No, to už budou takový ty lítající komáři, to by mělo být rychlost proti zápasu, který jsme viděli na Premlistu. Tak a právě bude nastupovat i jeho soupeř. Jeho soupeřem za červený roh Arsen Pogosyan. Tak Pogosyan z Arménie, 27letý bojovník, vysoký 172 cm. No, tady vidíme tail of the tape. Dočekal o nějakých 13 centiáků vyšší. Dámy a pánové, pojďme si představit další duel dnešního večera v rámci hlavní karty. Váhová kategorie 63,5 kg, označená jako super lehká. Jako první modrý roh, 23 let, 178 cm. Trenér Radek Wilhelm. Za Wilhelm Elite Fighter Petr Dočekal. Červený roh, 27 let, 172 cm. Zápasová bilance, 2 výhry, 1 prohra, 1 remíza. Trenér Samuel Pogosyan. Za Patron Boxing a Orion Fight Club Arseny Pogosyan. Tento duel je vypsán na 4x3 minuty. 4x3 minuty zápas do super lehké váze, to takové mě oblíbený, takový ty nižší váhy v boxu se mi líbí nejvíc, takže se na ten duel těším. A v červeném rohu vidíme bojovníka za domácí Patron Boxing Arsena Pogosyana, v rohu modrém Petra Dočekala. A jdeme na první kolo. No, dočekal opačný guard, otevřel to, zabral střed ringu, hnedka tam vylítl s předním direktem. Má hodně také ortodoxní postoj. Takového toho trumpetistu. Zatímco co Pogosyan tam má takový, jako pracuje mu tam ta přední ruka, ale spolíhá, to vypadá spíš víc na dvoják. No, Dočekal hezky trefil. No ale já už, když se na to podívám, tak vidím dopředu, že Pogosyan je typ člověka, co čeká na nějaký power punch. A Dočekal prostě bude technicky si ho snažit držet od těla, bude si chtít bodovat. Jo, a využívat ty vzdálenosti právě přes přední ruku, abych se nedostal. A oba dva teď trefili svoji zadní. A dobrá zadní Dočekala. Ale hezký spodek od Dočekala. Tak, ten vyfouknul Arsena. No, abych mu nekřivdil s tím bodováním, jenom. Ale teď dobrá kombinace Arsena Pogosyana
jak nahoru, tak dolů, ale i Petr Dočekal má tvrdý úder a Arzen Bogosian musí být opatrný, pozorný. Tvrdý spodek Arzena Bogosiana. No, to už je zápas na trošku jiný úrovni, tohle. Rozhodně rychlost, tvrdost. A hezký spodek od Bogosiana, hezky to kombinuje. Přesně na takovou tu hranu pasu. Podle pravidel. No, ale Dočekal se tam hezky orientuje v těch přestřelkách, vždycky hezky povolí a vrátí se. Pět. No, ale Přes teďka spodek hledá cestu Arzen Bogosian. Jo, ale trefil tam dvakrát hlavu, pak hezky spodek. Ale Petr Dočekal tam hledal úder na spodek. A další hezký spodek od Bogosiana. Petr Dočekal si neustále hledá takový ten distanc na další ruku, na vzdálenost a Arzen Bogosian musí hledat prostor na útok. Dobrá zadní. No, tohle mu sklouzlo Bogosianovi trošku přesně tak. níž. Při 10 sekund prvního atraktivního kola. No tohle je sporný. Po breaku v boxu odejít zpátky. Přesně tak, krok zpátky. No. Tady Arzen Bogosian se trošku nechal strhnout, ale to se stane, nestalo se nic závažného. A zajímavé první kolo, hned se poznal rozdíl ve kvalitě mezi premilistem a hlavní kartou a tenhle ten zápas musí bavit. Krásnou zadní Arzena Bogosiana. Tak, slyšíme klepání na cornermany a jdeme do druhého kola tohoto duelu, prvního duelu hlavní karty. Petr Dočekal, roh modrý, Arzen Bogosian, roh červený. No teď se mi líbí, že Bogosian už netlačí tak zběsile jak na začátku toho prvního kola, kde šel vlastně po přímce jenom. Hezky už tam pracuje tou hlavou, nevadí mu si povolit a pak se tam hnedka vrátí do toho tlaku. A zase spodek, který se samozřejmě všechny ty spodky se nasčítají pak v těch dalších kolech. Krásně, krásný sidestep Bogosiana. Ale vidíme tady, že třeba oproti tomu předchozímu zápasu, kde zápasil Bobek a celou dobu jenom ustupoval, tak Dočekal se tam hezky umí vracet. Máme tady jenom nějaký šum v přenosu. My tady máme jenom menší technické problémy. Doufám, že to neslyšíte vy a slyšíme to jenom my, a tak budeme pokračovat, ale v tomto zajímavém druhém kole, kdy neustále Petr Dočekal se snaží přes tu vzdálenost udržet do svého soupeře, ale jak mě trošku povolí, tak Arzen Bogosian tlačí. No a další spodek. No a máme konec, asi zlomené žebro nebo něco takového. A rozhodčí odmával ten duel. Teď trošku asi Petr Dočekal. A já stavím hráč. Teď uvidíme, trošku se dohaduje s rozhodčím.
protože ten asi si myslel, nebo že bude zraněný. Jo, aha. Ale máme samozřejmě konec duelu, zápas je odmávaný, ale myslím si, že je správně, protože to vypadalo, že Petr Večerka je zraněný, otočil se smět od rozhodčího a to je prostě pokyn k ukončení zápasu, to se nedá nic dělat. To uvidíme ještě asi jednou, teď to vidíme, ano. Uvidíme i tu jeho komunikaci s rozhodčím teďka. A to vypadalo fakt, když se drží za ruku skoro. Jo, protože je zraněný, ale já si myslím, že tam rozhodčí byl, soudil tím, jak šel k němu, on se otočil, odcházel, že je prostě zraněný a odmával duel. Takže to se bohužel nedá nic dělat a Arsen Bogosian vítězí podle mě technickým KO, nebo nevím, jak to posoudí, nevím, asi ano, v tomto duelu a máme první ukončení před limitem, zatím, co jsme viděli v dnešním přenosu. Tak jdeme na oficiální vyhlášení tohoto duelu. V tomto duelu vítězí ve druhém kole na TKO Červený roh a Arsen Bogosian.